Posloucháte projekt Duchovní audioknihy. Dílo Základy ezoteriky od Rudolfa Steinera. 20. přednáška, Berlín, 18. října 1905. Včera jsme pozorovali útvary astrálního světa, které vznikají pod vlivem člověka samého. Dnes přicházíme k bytostem prostoru, které tam jsou více nebo méně stálými obyvateli. Abychom pochopili, jaký podíl má člověk na astrálních událostech, musíme si charakterizovat spícího člověka. Člověk se skládá, jak víme, ze 4 článků. Z fyzického těla, éterického těla, astrálního těla a z já. Když spí, je astrální tělo s já venku z lidské schránky. Takový člověk jaksi putuje v astrálním prostoru. Zpravidla se nevzdaluje příliš daleko od fyzického a éterického těla, která zůstávají ležet na loži. Ony druhé dva články lidské bytosti, astrální tělo a já, jsou nyní v astrálním prostoru. I když nyní fyzické a éterické tělo zůstávají zde na fyzické úrovni, nesmíme si myslet, že by měly proto na fyzické tělo s éterickým tělem vliv jen síly fyzické a jen fyzické bytosti, že by měly k nim přístup. Vše, co žije jako myšlenky a představy, získává vliv na tělo éterické. Když člověk spí, je éterické tělo zde na fyzické úrovni. Když myslíme něco v okolí spícího člověka, budeme vykonávat vliv na jeho éterické tělo, jen by se o tom spící nic nedověděl. Ve bdění je člověk tak zaměstnán vnějším světem, že potlačuje všechny myšlenky, které vnikají do éterického těla. Ale v noci je éterické tělo samo, bez já, a je vystaveno všem myšlenkám, které kolem víří, aniž o tom něco spící člověk ví. Také zabdění o tom nic neví, protože astrální tělo, které sídlí v těle éterickém, je zaměstnáno vnějším světem. Jestliže člověk spí, může na něho získat vliv každá bytost, která má sílu vysílat myšlenky. Tak mohou získat na něho vliv vyšší individuality, které nazýváme mistry. Mohou spícímu vysílat myšlenky do éterického těla. Člověk tak může přijímat vysoké čisté myšlenky mistrů v éterickém těle, když se tím chtějí mistři vědomě zaměstnávat. Zpočátku ale vcházejí v noci do éterického těla i myšlenky, které se rojí z okolního světa. Ty pak člověk nalézá ráno, když se opět ponoří do těla éterického. Jsou dva druhy snů. Jeden vzniká přímo ze zážitků v astrálním světě, ozvěnou denních zážitků a některými věcmi z astrálního světa. Já neprožívá v noci v astrálním prostoru zpravidla mnoho jiného, než to, co navazuje na denní život. Vrací-li se já, přináší anebo také nepřináší zkušenosti z astrálního světa do bdělého života sebou. Nalézá ale i v éterickém těle určitou situaci. Co je tu nalezeno, je přijato také astrálním tělem a projevuje se nám potom také jako sny. Ale co se událo v noci s éterickým tělem, je jiný druh zážitků. Tak člověk nachází ráno v éterickém těle za prvé myšlenky, které k němu přistoupily z okolí, a za druhé také myšlenky, které do něho vnořily vědomým způsobem, mistři nebo jiné individuality. Toto poslední může být přivoděno tím, že člověk medituje. Tím, že se během dne zabývá čistými, ušlechtilými, věčnými myšlenkami, vnáší do svého astrálního těla sklony pro tyto myšlenky. Kdyby neměl sklony pro takovéto myšlenky, pak by mu bylo bez užitku, kdyby se mistr chtěl zaměstnávat jeho éterickým tělem.
Čteme-li světlo na cestu a meditujeme-li o tom, preparuje se astrální tělo tak, že když mistr naplnil éterické tělo vznešenými myšlenkami, může astrální tělo tyto myšlenky skutečně najít. Tento vztah se nazývá poměrem člověka k jeho vyššímu já. Takový je skutečný vnitřní děj. Vyšší já člověka není něčím, co v nás žije. Žije kolem nás. Vyšším já jsou výše vyvinuté individuality. Člověk si musí udělat jasno o tom, že vyšší já je mimo něj. Chtěl-li by ho hledat v sobě, nenalezl by ho nikdy. Musíme toto já hledat u těch, kteří již prošli cestou, kterou chceme jít. V nás není nic než naše karma. To, co jsme již prožili v dřívějších inkarnacích. Vše ostatní je mimo nás. Vyšší já je kolem nás. Chceme-li se mu v budoucnu blížit, je třeba hledat je především u oněch individualit, které mohou působit v noci na naše éterické tělo. Ono je v univerzu, proto praví Vedantista. Tat tvam asi. To jsi ty. Když vhodnými spisy, jako je Světlo na cestu nebo Janovo evangelium, zpřístupníme astrální tělo k přijímání vyšší ingredience a porozumění mistrům, působí se tím příznivě na vývoj k vyššímu já. Nalézáme tedy v noci v astrálním prostoru spící těla nebo žáky s jejich mistry podle toho, jak si zjednali vhodnou meditací spojení, které je táhne k mistrovi. To je děj, který se může odehrávat během noci. Každý člověk může ponořením do inspirovaných spisů dospět k účasti na takovémto styku a tím k vývoji vyššího já. Čím bude v několika tisíciletích naše já, to je nyní naším vyšším já. Abychom se skutečně seznámili s vyšším já, musíme je hledat tam, kde dnes již je, u vyšších individualit. To je styk žáka s mistry. Něco jiného, co můžeme také potkat v astrálním prostoru, je černý mák se svými žáky. Aby se vyškolil u černého mága, prodělává žák zvláštní školení. Výuka v černé magii spočívá v tom, že je člověk přivykán za určitého vědění týrat zvířata, řezat je a zabíjet. To je abeceda. Trápí-li člověk vědomě něco živoucího, má to určitý následek. Bolest takto vědomě způsobená má na lidské astrální tělo zcela zvláštní účinek. Když se řeže vědomě do zcela určitého orgánu, přibývá člověku moci. Základní větou veškeré bílé magie je, že žádná moc nesmí být získána bez oddanosti. Když si oddaností získává moc, plyne ze všeobecného životního pramene univerza. Vezmeme-li z jednotlivé určité bytosti životní energii, pak jí životní energii krademe, protože náleží oddělené bytosti, zhusťuje a zvyšuje oddělené bytí v člověku, který si ji osvojuje. A toto zhuštění odděleného bytí ho uschopňuje státi se žákem těch, kdo jsou v boji s dobrými mistry. Naše země je bojištěm. Je jevištěm dvou navzájem si odporujících mocí. Pravé a levé. Jedna bílá moc pravá usiluje, aby zemi, když dospěla na určitý stupeň materiální fyzické hustoty, opět zduchovnila. Druhá moc, levá nebo černá, usiluje učinit zem stále hustší a hustší, jako je měsíc. Tak by mohla být země po nějaké době fyzickým výrazem pro dobré mocnosti nebo fyzickým výrazem pro zlé mocnosti. Fyzickým výrazem pro dobré mocnosti se stane tím, že se člověk spojí s duchy, kteří o spojení usilují, když člověk hledá já ve společenství. Země je povolána ke stále větší fyzické diferenciaci. A nyní je možné, že jednotlivé části
jdou vlastními cestami, že každá část si tvoří já. To je černá stezka. Bílá stezka usiluje o něco společného, kde se tvoří všeobecné já. Kdybychom se zavrtávali stále více do sebe samých, ponořovali se do svého vlastního organismu já a chtěli stále víc pro sebe, potom bychom nakonec všichni usilovali od sebe. Spojíme-li se naproti tomu tak, že nás oživuje společný duch, že se vynoří mezi námi centrum v našem středu, potom se sloučíme, sjednotíme. Být černým mágem znamená vytvářet stále více ducha odděleného bytí. Jistí černí adepti jsou také na cestě převést na sebe jisté síly země. Kdyby jejich žákovství tak zesílilo, že by to bylo možné, potom by země spěla k zániku. Člověk je povolán postupně se stále víc uvádět do atmosféry dobrých mistrů. Vedle adepta a jeho žáků tedy nacházíme ještě černého mága s jeho žáky na úrovni astrální. Také tam ovšem nalézáme lidi, kteří před nějakou dobou zemřeli a jsou tam k tomu, aby vztahy, které měli k zemi, postupně zrušili. Žádost po požitku musí být zrušena. Požitek je dějem v astrálním těle, ale nemůže být tímto tělem uspokojen. Pokud se žije na fyzické úrovni, může se dychtivost astrálního těla uspokojit nástroji těla fyzického. Po smrti je zde také ještě touha po požitku, ale nástroje k uspokojení tu již nejsou. Všemu, co může být uspokojeno jen tělem fyzickým, se musí odvyknout. To se děje v Kámaloce. Když člověk odvykl všem podobným žádostem, pak doba v Kámaloce končí a nastává doba Devachanu. Když končí doba Kámaloky, může nastoupit něco, co není v lidském vývoji zcela normální. V normálním lidském vývoji se děje toto. Člověk si odvykl žádostem, přáním, pudům, vášním a tak dále. Teď se vyzvedá z astrálního těla vše, co je vyšší přirozeností. Potom zůstává zpět jakási slupka, kterou člověk usiloval po smyslovém požitku. A když opustil Kámaloku, plavou tyto astrální lidské slupky na astrální úrovni sem a tam. Ponenáhlu se rozplývají a když se člověk vrací zpět, je většina slupek zcela rozpuštěna. Je velmi snadno možné, že silně somnabulní mediální povahy mohou být trýzněny těmito astrálními slupkami. To se projevuje již i u slabě mediálních lidí tak, že to u nich vyvolává velmi nepříjemný dojem. Může se stát, že člověk má ve svém já tak silný sklon k tomuto astrálnímu tělu, přesto, že na druhé straně zase pokročil k již poměrně rychlému dozrání po Devachan, že s touto slupkou zůstávají spojeny části jeho již vyvinutého manasu. Není to tak špatné, když člověk vyvíjí nižší žádosti, pokud je ještě jednoduchý. Ale je to špatné, když používá vysokého rozumu, aby holdoval nižším žádostem. Potom se spojuje s nižšími žádostmi část jeho manasické přirozenosti. V materialistickém období tomu tak bývá mimořádnou měrou. U těchto lidí zůstává se slupkou spojena část manasu a slupka má pak automatický rozum. Tyto slupky se nazývají stíny. Stíny nadané automatickým rozumem jsou velmi často právě ty, které se projevují skrze média. Tím můžeme být vystaveni klamu, že něco, co je pouhou slupkou z nějakého člověka, pokládáme za jeho skutečnou individualitu. Velmi často je to, co se ohlašuje po smrti člověka, takovou slupkou, která nemá již pranic, co dělat s vyvíjejícím se já, ale s rozplynulým stínem není pak ještě vymazána karma. Příčinu každého protiobrazu, který jsme vyvolali v astrálním prostoru, bereme sebou. Naše díla nás následují.
Jako je vyryt podpis v pečetidle, tak je tomu s tím, co vtiskujeme do astrálního prostoru. To zůstává v astrálním prostoru jako otisk pečetidla a působí tam pustošivě. Co odpovídá pečetidlu, to bereme s sebou. Co však zůstává v astrálním prostoru, tím nemusíme také vždy opovrhovat. Myslíme si, že by se někdo v tomto životě vyvinul nad ostře vyhraněný stupeň vývoje, kterému po nějakou dobu náležel. Byl by měl na dřívějším vývojovém stupni mínění, která podporují jeho pozdějším názorům. Když pak vystoupí do Devachanu, zůstávají zpět ve slupce stará mínění, s nímž se harmonicky nevyrovnal. Spojí-li se nějaké médium s touto slupkou, může v ní nalézt rozpory s pozdějším životem. Tak tomu bylo právě při pokusu navázat styk s Blavatskou na astrální úrovni. Zastávala dříve stanovisko, že reinkarnace neexistuje. Jisté médium, poznámka, Rudolf Steiner se tu odvolává, jak lze dovolit z vývodu přednášky konané ve Stuttgartu 24. srpna 1906 z cyklu Před branou Teosofie GA 95 na brožuru od Jiřího z Langsdorfu Freiburg, který koncem 19. století byl znám ve spiritistickém okruhu jako překladatel a publicista. Srovnej k tomu Karl Kiesewetter, Dějiny novějšího okultismu, 1891. Konec poznámky. Přijalo tento názor ze slupky, kterou Blavatská odložila, i když ho ve své pozdější nauce nazývala omylem. Ten, kdo vstupuje do astrálního prostoru, může být vystaven bezpočtu omylů. Mimo vše ostatní je na astrální úrovni otisk akašické kroniky. Má-li někdo schopnost na astrální úrovni číst v akašické kronice, která se tam zrcadlí ve svých jednotlivých částech, bude moci vidět své dřívější inkarnace. Akašická kronika není tištěna písmeny, ale zde se čte, co se skutečně událo. Akašický obraz dává také ještě po 1500 letech dojem dřívější osobnosti. Jsou tedy k nalezení na astrální úrovni také všechny akašické obrazy z dřívějších dob. Tak se může podlehnout omylu, že se mluví s Dantem, ale ve skutečnosti by mohl být Dante dnes zase jako žijící osobnost zde. Je také možné, že akašický obraz dává rozumné odpovědi, že přesahuje ještě sebe sama. Tak můžeme dostat skutečně verše od Dantova akašického obrazu, které však nepocházejí od oné pokročilé individuality, nýbrž je třeba na ně pohlížet jako na verše, které jsou vytvořeny v pokračování tehdejší Dantovy osobnosti. Akašický obraz je skutečně ničím oživeným, žádným stuhlým automatem. Abychom se mohli na astrální úrovni vyznat, je zapotřebí silného pronikavého školení, protože tam jsou vždy možné klamy. A zvláště je nutné, abychom se učili co možno nejdéle se zdržet jakéhokoliv úsudku. Chceme nyní pozorovat děj umírání, abychom porozuměli technice reinkarnace. Moment umírání spočívá v tom, že nejprve jsou od sebe odděleny éterické a fyzické tělo. To je rozdíl mezi usínajícím a umírajícím. U spícího zůstává éterické tělo spojeno s tělem fyzickým. V éterickém těle jsou vtištěny všechny myšlenky a zážitky člověka. Jsou do něj vryty. Člověk by si mnohem více vzpomínal na své zážitky, kdyby je vnější svět neustále nevymazával. Člověk nemá před sebou stále jen své představy, protože svou pozornost řídí ven. Když to přestává dělat, vnímá, co je nastřádáno v jeho éterickém těle. Vše, co přijal z vnějšího světa, je zakopáno v jeho éterickém těle. Nejprve zaměřuje svou pozornost ven a přijímá dojmy do svého éterického těla.
Z části to ale zase zapomíná. Když teď ve smrti je fyzické tělo odloženo, vnímá v tom okamžiku vše, co je nastřádáno v jeho těle éterickém. K tomu dojde, když jeho já s astrálním a éterickým tělem se oddělilo od těla fyzického. Hned po smrti se tedy naskýtá příležitost k dokonalé vzpomínce na uplynulý život. Nyní se pokusme porozumět ještě podobnému momentu, totiž momentu zrození, kdy člověk vchází do nové inkarnace. Tu nastává něco jiného. Zde přináší člověk sebou vše to, co si vypracoval na úrovni Devachanu. Jako zvony bleskově přilétají astrální těla, chtějící se vtělit k životnímu éteru a tvoří si nové éterické tělo. Spojuje-li se člověk se svým budoucím éterickým tělem, nastupuje okamžik zhření, právě tak, jako předtím při smrti zhřel svůj život minulý. To se ale nyní děje zcela jinak, totiž jako zření do budoucnosti, jako předvídání. U dětí trochu psychicky založených, pokud na ně ještě nezapůsobila materialistická kultura, můžeme mnohdy v nejranější době slyšet taková vyprávění. Člověk zde zhří předem svůj pozemský život. To jsou dva důležité podstatné okamžiky, neboť nám ukazují, co si člověk přináší sebou, když sestupuje k inkarnaci. Když zemře, je tím podstatným vzpomínka. Když se inkarnuje, je tím podstatným vize budoucnosti. Toto období se udržuje navzájem jako příčina a následek. Vše, co člověk prožívá v posledním okamžiku smrti, je souhrn všech předcházejících životů. Ty jsou v Devachanu přepracovány z věcí minulosti do věcí budoucnosti. Tyto oba momenty mohou poskytovat důležité vodítko pro zcela určité souvislosti ve dvou nebo více za sebou jdoucích inkarnacích. Konec přednášky. Poslouchali jste projekt duchovní audioknihy. Budeme vám vděční za každou korunu nebo euro, kterým podpoříte náš projekt duchovní audioknihy. Děkujeme.